Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Cossack 3. Verbujeme, musíme naverbovat docela solidní armádu, protože tady se chystáme, nebo se budeme chystat na útok proti téhle pevnosti. I když to vypadá, že asi úplně ne proti téhle pevnosti. Tahle pevnost je, zdá se býti ze všech stran bráněna vodou, respektive řeka kolem, obtéká, takže to bude celkem těžký se tam dostat. Zřejmě tady žádná cesta nevede, jestli tady není most, což je blbost. Jediná přístupová cesta tak zřejmě vede odsud. A možná tady pak ještě tudyma, tady vypadá, že cesta. Tam je určitě cesta asi nějaká. No, možná to může být tohle, ale to by bylo divný. Takže my budeme muset... Hele, se ono to je vidět, ono tam je, ono to není úplně tmavý. Vysílají jízdu. Oni ty jízdy tady mají docela dost. Takže my budeme se muset možná přebrodit a jít na tenhle. Tady zautočit. Tady vypadá to, že... Jak to tady vypadá? Ne, to je tahle řeka sem. Takže my budeme muset dobít tohle, pak přijít sem, sem a tohle. A nebo odsaď a sem. Jo. Tak to je otázka, kudy ma to povedeme. Hele, jasně, takže jedou odsaď, sem. No počkej, a jak se dostanou teda sem? Ty převozy už jim nefungují, ty jsme zabrali. Máme chvilku sledovat. Mezitím potřebujeme ještě upgradeovat tohle. Jinak samozřejmě někdo mi říkal, ať postavím radnici. To je hezký, já vím, jak to hrát, ale já nemůžu stavit radnici. Tady na tomhle plíčku je radnice pro Rakousko. A oni nemůžou stavit radnici. Tady se... Tady. Vypadá to, že nám útočí na naši jednotku, na Krabata. Náš průzkumník to schytal trošku. Nevadí. My tady máme připravenou naši armádu. Naši dragouni. Na ně zautočí z boku. Palte! Výborně, to neočekávali. Zatím se mi teda zdá, že ty mušketýři a dragouni jsou asi jedny z nejlepších jednotek. Rondašíři taky nejsou špatný. Moc. Výborně. Tak, to by bylo. Vraťte se zpátky na pozice. Chtělo by to. Víte, co by to chtělo? Chtělo by to důstojníky pro tu jízdu, abych z toho mohl tvořit regimenty. Takhle se mi to nelíbí strašně. Tak, musíme vytvořit mušketýry. Tady, my máme za úkol, tady jsou jednak úkoly, který jsem celou dobu zatím ignoroval. Takže obsaď 4 turecké pevnosti, jasně. Tady pak máme teda vybrat všechny plně nevyužité doly. Což je teda spíš, to nejsou úkoly, ale to je, že máme tady třeba 24 celkem neaktivních vesničanů. Ale jsou tady ještě nějaký doly, který můžeme... Tady máme důl, tam už je 10 lidí, dobře. Musíme teďka najít nějaký... Ale vidíte to? Zesvětluje se to? Stmavuje se to? Zesvětluje? Oni to pečujou jak diví, to ano, to se musí nechat, vychází fakt hodně pečů. Ale otázka... důl na zlato, suprově. Otázka, jestli to stačí. Chtělo by to opravdu pořádně pohnout, protože těch bugů tam ještě je několik. My teoreticky můžeme zautočit na tohle. OK. Nebo ne, nebo na tohle, to je lepší, tam není taková. Co to je? To jsou pikeníři jenom, dobrý, tak to je víceméně v pohodě. Koho bychom tak poslali proti pikenírům? Jestli to tady je nějakým způsobem. Víte, čeho jsem si teďka všiml?
že ta hra je jenom zalokovaná na 30 FPS. Proč je ta hra zalokovaná? Wow. Tady mám 60 FPS. Ale jakmile přejdu... OK, tak tady už je taky 60 FPS. Já jenom, nebojte se, hrajeme, já jenom testuju. Protože přibližování nás, to, že se přibližujeme kolečkem, nás posouvá někam. Ta hra spadla najednou z ničeho nic na 30 FPS. A nechtělo se to dostat zpátky na 60. No, uvidíme. Uvidíme, jak tohle bude fungovat, protože jídlo zlato můžeme všechno těžit suprově, takže si pošleme dalších pět chudáků, kteří tam půjdou. Vy zbylí hoši, já bych potřeboval těžit dřevo, dřeva nemám na zbyt a to bohužel zatím nemůžu těžit. Tady mám ještě dva vidláky, můžu ještě něco postavit, věž, to nepotřebuju, mlýn, nepotřebuju důl. Tak, mušketýry máme. Máme postavený i tady máme, dobře, výborně. Co my tam pošleme, co my máme tady? Tady máme pandury, jízdu a máme tady děla někde, kam jsem poslal ty naše děla, autonomní, jsou roboti. Tak, normálně, helejte se, my asi zautočíme na tohle rovnou, ne? Co? Vezmeme to rovnou od toho nejtěžšího, nejsložitějšího. Proč ne? Proč ne? No, budeme potřebovat rozhodně pár regimentů pikinejrů. 40, 30... A už je to zpátky zase zalokovaný na 30 FPS. A nehejbe se to. Posuneme se sem a je to zpátky na 50. Ty kráso. Ta hra má těžký problémy s výkonem normálně. Tak, 60. Těžký problémy. Možná pokud plánujete zakoupení, tak možná třeba počkejte. Dokud se to nevyřeší všechno. Co to je? Co jsi zač? Co jsi zač? Dragoun. Dragoune? Proč nejsi s dragounama? Možná ono to je vždycky spojený, když já se objevím tady. Když jsem tady, tak to tady spadne na 30 FPS. Jestli možná to množství jednotek. Přitom ale viděl jsem videa, kde bojovalo třeba 18 000 jednotek, 30 000 jednotek, takovýhle šílenosti. Zase, už to zase padalo. Neskutečný. Tak, jídlo zlato, jasně, tohle potřebujeme taky. Co je tohle? Zemědělské náčiní, kapacita polí 100%. Co mi to? Dřevo, zlato, dřevo. No dřeva nemáme na zbyt zase na druhou stranu, ale dřevo můžeme koupit tady za jídlo. Když, kde máme? Jo, my takhle označí. Jo, jasně, dobře, nabídka. Nabízíme jídlo, poptáváme dřevo, ten vyzkoušíme. Jo, takže dostaneme 12 dřeva takhle. Jo, dobře, takhle to funguje. Jasně, ale máme 250 000 jednotek jídla, takže to je v pohodě. Co je tady tohle? My potřebujeme vylepšit možná trochu armádu. Granulový střelný prach, palebná síla 15%, ale to je dobrý, ale stojí to 6000. Utočí na moje jednotky. Zase. Palte. Hrom další hry, útok. Potřebujeme vycvičit ty. A je to zase na 30 FPS. Tak tohle je věc, která mě bude absolutně neskutečně krkat. Ale opravdu. Tak, ještě naverbujte tyhle dva joudy. Tebe. Výborně, co to je? Mušketýři. Připravíme útočný oddíl. On zemřel důstojník? Vypadá to, že zemřel důstojník. Ještě, že tady máme důstojníka. Kolik tam je jednotek? 28, takže potřebujeme 8 ronda šírů. Hoši, vy dva zůstanete v záloze, budete to tady dva, jsem řekl, dva. A vy se přidáte k tomuhle oddílu. Spojíte se hezky. Mušketýři ztratili dva. Vypadá to, že ztratili
A tady mám bubeníka volného. Zase útočí, oni nás normálně nenechají bejt. Oni nás nenechají bejt. Víte co? My uděláme. My uděláme asi tohle. To je pak pitomý, protože já chci to video renderovat v 60 fps. Ale ta hra nabízí jenom 30, to je bomba. To je luxus. Ještě bych možná mohl vyzkoušet, ale to není programem nahrávacím, to je fakt hrou. Jak ho píchají. A ty animace by to taky chtělo trošku možná ještě. Pích, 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 pích. Ten vůbec neutočí. Nebo spíš ne... Oh, shit. Hoši, zpět, na rozstřel. Tady končí veškerá sranda. No vidíte tohle. Tohle to necháme tak, jak to je, protože my tyhle ty jednotky nemůžeme nějakým způsobem doplnit a zautočit s nimi, vzhledem k tomu, že on furt na ně útočí. Budeme muset vycvičit nový oddíly. Ne, tebe jsem chtěl. A ty s těma novejma oddílema zautočit. Plus teda tu jízdu. Plus teda ty kanóny. Tyhle kanóny by měly být tady. Ty snad dostřelej. Uvidíme, zkusíme to bombardovat oblast. Jaký má dostřel? To má dost malý dostřel teda. Ale docela slušný účinek. OK. Tak to je fajn. Můžeme vylepšit co... Lepší pěstování. Co všechno budeme potřebovat na útok proti něm? Docela jako hodně toho budeme potřebovat, protože to je docela dost pikerýrů. Šajt. Pikerýři nám berou dřevo, co? Ale... Ne, neberou. Pikerýři neberou dřevo, tak to je fajn. Tak. Výborně. Můžeme mi vstavit kasárna ještě? My můžeme stavit kasárna. Problém je, že na kasárna potřebujeme 10 000 dřeva, 10 000 šutru. Hlavně ten šutr. To dřevo bychom tak nějak ještě koupili, ale ten šutr nekoupíme už. Docela zásadní nedostatek. Tak, budeme verbovat takhle. Kapacita polí mě ani tak netrápí. Tady naverbujeme ještě něco. Možná bychom mohli naverbovat ty krabaty. Co? Nemáš dost obydlí. My jsme dopl... my máme maximum. Tady máme regiment pikenýrů. Počkej, máme aspoň dostatek už na jeden regiment? Ne, 22. Shit. Dobrý, tak tenhle regiment pikenýrů půjde sem. A tenhle regiment mušketýrů půjde s nima. Vy to tady hoši zvládnete, budete bránit. Můžu je nějakým způsobem jako přidat do toho, že tohle je regiment s bubeníkem rozpustit četu. Dobře. Ale já nemůžu spustit novou četu. To je bomba. Jo, jenom mě to, jasně, protože potřebuji 36 lidí na tu novou četu. Mhm, to je super. Kde mám tu naši krabackou jízdu? Všechnu. Koši, nestůjte tady. Neměl já nějakou obrovskou jízdu krabatů? Asi ne. Asi se mi to jenom zdálo. Dobře. Tady máme docela poměrně velkou útočnou armádu, s kterou se teda přesuneme do těchto končin. A ta se spojí tady s místními krabaty, s jezdci. Vaše výsosti, jak šťastné zlo... Cože? Jaký osud si našel dobře, pomýšlíme, co si mám... Dobře. Vždyť jsem u nich byl! Tady je náš velitel tohle, to jsme my vlastně.
jsem u nich byl celou dobu. Ne, vyběžte zpět do toho dolu. Běžte tam makat, hoši. Teď jsem u nich byl celou dobu. Teď jsem tam kolem nich projížděl furt. Tady máme vlastně ty krabaty, to je naše jízda. A tady máme pandury, dobře. Takže to je jedna věc. Druhá věc je, že jsem zapomněl poslat ty děla. Takže tak. A další armáda. Ještě, že tam není bug, že nám to dovolilo vzít ty, i když už máme 415 ze 405. Opět to spadlo na 30 fps. To jsem si předtím nevšiml, ale abych řekl pravdu, že to takhle padlo na 30 fps. Teď to normálně kontinuálně padá, vždycky po chvilce z 60 na 30. Ono teď 60 neudrží, ono to drží tak 50. Je fakt skvělý, no. A možná tam vezmeme tu těžkou jízdu. Necháme tady... my to máme docela málo, tyjo, na obranu. To znamená, že tyhle ty, hoši, ale běžte makat na to pole asi. Jste tady k ničemu, jsem si vás tam nechal, kdyby náhodou bylo něco potřeba postavit, ale evidentně tak nějak není potřeba nic postavit, ale vy všichni budete sem. Tak, no, můžete vykácet tohle, můžou to kácet, ale kam to budou nosit, to je ten problém. Nemůžou to kácet, oni to nekácejí. Nekácí to, ale kam to bude nosit? To je ta otázka, co mě zajímá. Kam to bude nosit? Protože na to potřebujeme tohle. A my nemáme radnici totiž. OK, tady žádný. Tady je skladiště postavený už. OK, dobře. Tak pojď sem, kámo. Ale počkej, to znamená, že my musíme ale rozšířit naše obranné pásmo tady. To nemůžeme mít tady vesničany, který nemůžeme verbovat. Máme omezený počet vesničanů. Nemůžeme tady vlastně ohrozit, protože tady furt útočí s tou jízdou. Nepřetržitě. Což je docela problém. Já mám pocit, že ta naše armáda jako asi nebude úplně stačit. Máte někdo podobný pocit? Já mám takový pocit, že jako asi, že asi jako ne. Tohle ta věž mi tady docela vadí. A kde máme naši? Vy se spojíte tady. Kolik máme jednotek? Škoda, že to nepíše dohromady. Počítat se mi to nechce. Můžeme... Co je tohle? Rozvoj medicíny. Vylečíš všechny živé... Beru. Tohle jsem měl začít dělat už dávno. Já potřebuju stavět obydlí. Tohle kdybych mohl. Tohle potřebuju zajmout. Proč to můžu zajmout? A už zase útočí. Počkejte, třeba. Kde máme toho naše velitele? Kde je ten náš velitel? A, počkej, podíváme se. Děla útočí. Palte. Pálej? Nepálej. Oni normálně Jo, oni pálí, ale nabíjejí. To má extrémní dobu na nabíjení, tak to je bomba. Hele, všichni byste mohli útočit, pánové. Pál. Bum. Jo. Brutálně dlouho nabíjí. To bude náročný. Tohle bude ještě náročný. Naše útočná armáda se blíží. To taky patří mě, ale nemůžu to ovládat z nějakého důvodu. Tržiště máme, tržiště jsme ale postavili vlastně. Jsem nemusel stavit ani. OK. Protože tady se by najednou postavili další. Jo, protože mi umřeli, jasně, už to chápu. Ach jo. Dragouni, zase zpátky do formace. Vy taky se postavte zpátky. A vy se postavte zpátky, jedin jste tak vystrčený. Tady máme krabata jednoho. Dobrý. Možná bych tam měl poslat i tu jízdu. Krabat, 33 krabatů. Tady mám jednoho toho našeho krys. Počkej, je to kyrisník jako je to my, nebo je to kyrisník jako jednotka? A kyrisník je jednotka, ale jsme to jako my v podstatě.
reprezentuje to nás. Můžu to já teda? Je to tady vidět budovy? Vy asi nic nevidíte na tom YouTubeku, protože tam je absolutní tma. Tady jsou budovy, dobrý. Protože navíc to YouTube ještě stmavuje ty videa z nějakého záhadného důvodu. Tak, a pandury si taky dáme do dvojky. Tohle to nebudeme dávat do žádného označení, protože to není potřeba. Vzhledem tomu, že jsou to regimenty. A teďka už jenom, kdybyste mi řekli, už mi nic říkat nemusíte, už je vidím. Výborně. Tak, jak to proběhne? Proběhne to tak, že naše jednotky pikenýrů se vydají asi jakoby čelně. Následovány, máme jenom jeden regiment mušketýrů. Do prkínka. To je zajímavý. A jak je to tady s tou jízdou? Brána mají tady. Tady je kopec. OK, tudy se tam nedostaneme, předpokládám. Takže my budeme muset projít touhle bránou. Víte, co by byla sranda, kdyby to tam nešlo se dostat? Protože bych musel projít fakt tudy teprve. A zase je to na 30. Do prkínka! OK. Krabati, přesuňte se. Jeden krabat. Dostaneš medaily, půjdeš na průzkum. Tak, co je tohle z toho? To jsou mušketýři, my máme dva regimenty mušketýrů přece, no vidíte to. A plus pandury ještě, ke všemu. Tak. Regimenty pikenýrů, my jdeme na průzkum s naším krabatem, aby jsme viděli, jak to tady vypadá. OK, takže tam jde hlavně o to, aby tohle nebylo na dostřel. OK, co je tohle? Tady mají obrovský regiment jízdy, tady mají obrovský regiment jízdy, tady mají obrovský regiment pikenýrů a tady mají obrovský regimenty všeho. Oh! To prkýka, co to bylo? To byla ta věž? Takhle pálí ta věž. Tady mají dvě věže ještě ke všemu. Posuňte se, pánové, trošku. Ať tam nejste tak na dostřel. Wow, no, my tady z tohohle místa můžeme útočit na všechny tři pevnosti. Tady zemřel, že jo? To znamená teoreticky, kdybychom šli sem a zautočili na tuhle pevnost. Jenže tady mají zase daleko víc jednotek a tady je verbujou. Ale tady právě odsaď oni jezdějí, což by znamenalo, že bychom je mohli jim zastavit v podstatě to verbování. Ovšem já nechápu, jak oni po mně chtějí, abych s takovýmhle malým množstvím jednotek porazil tolik Turků. Já nemůžu prostě verbovat víc, protože prostě nemám. Papírové náboje, rychlost střelby plus 35, vyšší platy horníkům, palebná síla plus 30, palebná síla plus 20, efektivita těžby dřeva, vyšší platy stavitelům, něco vojenskýho, to je jenom palebná síla, jenom já nemám nic, co by bylo na boji zblízka. Uhlí 21 000, papírové náboje, železné nabijáky. OK. Investujeme trošku do výzkumu. Buď něco přehlížím. Buď fakt něco přehlížím v téhle hře. Buď mi něco nedochází. A nebo je ta kampaň trošku jako já... Tohle nemůžu zajmout, evidentně. Obce 4 turecké pevnosti na východě. Teď otázka, co je lepší. Tohle si myslím, že moc lepší není, protože jedna, druhá, třetí a tady bude čtvrtá věž, tady je čtvrtá věž, je docela brutální s tím počtem jednotek, který tady mají. Viděli jsme, co udělala ta jedna věž a tady mají ještě druhou, který jsem si předtím nevšiml, tak to je bomba. Tahle pevnost je bez věží, ovšem vysílají jednotky, což teďka by bylo docela fajn čas pro útok, vzhledem k tomu, že ty jednotky opouštějí brány. Vezmeme ještě jednoho krabata a půjdeme se podívat na průzkum Turima.
Zdali pak to tam můžeme. Už je to zase na 30. Proč ta ta... Tady jenom v těchto místech, tam dole se to nevrátilo zpátky. Teď co, já budu z toho teďka tak sfrustrovaný z té hry, že si to asi necháme na příště tu bitvu. Teď jsme připravili útok, armádu. A vypadá to, že my můžeme projet. My můžeme projet normálně. Moštíře tady mají. Tady mají. Dobře. Nějaký regimenty jančářů. Co je tohle, to si pafí. To bude lehká jízda asi, ne? Tataři. Jsou lučišníci. Tom se máme loci, to bude těžká jízda. Dobrý. Já myslím, že uděláme ještě jednu věc. A to, že pošleme naši těžkou jízdu. Pošleme naši těžkou jízdu, označíme ji 4. Je to zase na 30 FPS, bombastický. Jestli náhodou někdo ví, proč to dělá ta hra, tak mi to můžete povědět, protože já to nevím. A tohle to mimochodem zrušíme. Tak a budeme vylepšovat zase pikeníři. Krabati, tady na nás opět útočí. Vy hoši, stáhněte se, protože vy jste moc vystrčený. Tady zaútočte, dělá palte. Proč nemůžu označit tohle dělo? Aha, on je označený. Dobře, proto nemůžu označit dělo, protože už je označený. Pal. Sem. To nemá vůbec žádný dosah, to dělo. Ty dragouni mají větší dosah než to dělo. Ale má to dobrý ničivej. Vraťte se zpátky. Oh, oni nás lákají tady. Zpět, hlavně zpět. Vrať se, ty hrdino. Bubeník, zachraňte bubeníka. Bubeník se ububnoval k smrti. Vypadá to ale, že tady ztrácíme strašně moc jednotek zbytečně. Víte, co bychom tady měli postavit? Asi nějakou zeď. Teda zeď, věž. A to si myslím, že není vůbec marný nápad. Hlavně to možná nestavit teď, ale až to dokončí tady ty hoši, až to vyčistěj. Opravdu, ty dragouni mají větší dostřel než ty děla. Ty děla jsou kde? Tady, dobrý, přežili. Děla přežila, což je super. A my se asi nachystáme na útok. A já bych to viděl na tuhle pevnost. Ještě se rozhodneme. To se rozhodneme všechno do příště. Máme nějaká volná místa, takže můžeme naverbovat, si myslím, ještě jeden. Nemůžeme naverbovat jeden regiment. Měli jsme 405? Jak to, že máme 375? What the fuck? Buď tam, oni nám zničili nějakou budovu? To ne, to byl boss. Ono nemohli zničit budovu. A tohle se trvá extrémně dlouho, takže pošleme tady na pomoc další stavaře, aby přiložili ruku k dílu. Tak, to je ale skutečně už naprosto všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Cossacks 3. My jsme v podstatě jediní, co jsme udělali, jak jsme naplánovali útok, který mám takový neblahý tušení, skončí obrovským masakrem našich jednotek, protože prostě ty Turci tady mají toho tolik, že skutečně úplně nevím, jak to zvládneme. A naprosto totálně mě sere, že ta hra nedokáže udržet 60 fps a neustále skáče na 30. Teď dokonce nic neděláme a ta hra má 43 fps. Wow, to je jako fakt. To mě trošku jako krká. Takže doufám, že vyjde zase nějaký patch, který to spraví, protože to on se začíná být trošku opravdu záhadný a divný a vadí mi to. Dobrý, tak ještě jednou díky a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.
Thank you.